pánové, vítejte. Vítejte na přednášce, která spadá do série Pod čarou. To znamená, že je spojená s Feynodem a organizovaná společně městskou radou a městskou knihovnou. Dnešní hvězdou... Dnešní hvězdou bude pan inženýr Michal Babič, vítěz prvního ročníku národního finále tady v České republice FameLab 2011. Bude to o plastech a já vám přeju veselou zábavu. Dámy a pánové, čau. Prosím vás, kdo tady očekává zábavu? Jo, super. A je tady někdo, kdo očekává vědecký suchopár? Jo, tyhle dva. Prosím vás, ten, kdo očekává vědecký suchopár, je vás málo, není vás moc slyšet, můžete se trošku ozvat? Jo, tak prosím vás, já mám špatnou zprávu pro ty, kdo očekávají zábavu. Máme tady menšinu poměrně hlučnou, slyšeli jste, takže musím vyhovit i jo. Tak, o čem bude dnešní přednáška Věda ve žlutém kontejneru? Jak se jistě dovtípíte poměrně snadno, bude o tom, co sypeme do kontejneru na tříděný plastový odpad a co ta přednáška má za cíl? Ta přednáška má za cíl vysvětlit především základní pojmy, protože já mám pocit, že přesně to při tom různém mediálním strašení, mediálním diskurzu, mediálních rozpravách a tak dál, tak chybí přesně to, o čem to je. To znamená, chybí tam popis o těch plastech. Co to je? Jakým způsobem to vznikne? Co se s tím dá dělat? A jestli náhodou taky není u těch plastů něco, co podmiňuje jeho finální osu. Takže bude tady spousta definicí. Tady zazní, to bude ten vědecký suchopár. A já budu potřebovat, abyste dávali pozor, aby se vám věci nepletly. A prosím vás, první věc, kterou bych chtěl, aby se vám nepletla od teď, tak je, prosím vás, tady tohleto písmenko, jo? V tom se teď hodně chybuje, tak já bych prosil, kdybyste si na to dávali jako od teďka pozor, jo? Tak, já jsem sem spad z Ústavu makromolekulární chemie Akademie České republiky. Ten ústav existuje od roku 59 a jeho založení byl pověřen ten pán Otto Wichterle. Otto Wichterle je často mylně označován za českého chemika. Otto Wichterle se narodil v malé vesnici na Hané, čili prosím vás, není to český chemik, je to moravský chemik. Jeho nejznámější vynálezy byly silon, čili naší řečí polyamid 6, měkké kontaktní čočky a my bydlíme hlavně teda v této krásné budově, kterou navrhl Karel Prager. Je to vlastně první budova, která byla vybudována pomocí technologie závěsných panelů a je to teďka architektonická technická památka. My jsme strašně rádi, protože nám to usnadňuje rekonstrukce. A lidi, jako říká, hlavně zlí jazykové, tvrdí, že prostě od dob, jako od ty Wichterle, že jsme nic pořádného nevymysleli, tak není to pravda. Jo, mimochodem, prosím vás, já nejsem z Prahy, jo, já jsem taky z malé hanácké vesnice. Jo. Tak v současnosti jsme, co jsme tedy vymysleli, co jsme uvědli? Tak vylepšili jsme třeba lůžka kloubních náhrad na bázi ultravysokohustotního polyetylenu za cenu... Mirka Dušková získala cenu Tačru nebo Gačru teda za syntetický model hlasivek. Vymysleli jsme Hemagel, můžete si dneska koupit v lékárně, to je systém na hojení ran. Vymyslela se a do průmyslu vběhla poměrně masivně recyklace polyuretanových pěn, doktor Beneš. Vůbec jako český hlavy máme dvě, jo? Profesora Urbricha za vývoj systému pro cílenou dopravu léčiv, potom cena invence, inženýr Bleha za vývoj onexových membrán na separaci odpadních vod, za vývoj kožních náhrad, vůbec první česká hlava, která v historii byla udělená, tak inženýr Lapský, já ho tímto zdravím do nebeské laboratoře,
Dal za poslední realizace kolega hrubý polymerní systémy pro terapii Wilsonovy choroby. Dále zkoumáme nanokompozity, zkoumáme samoopravující se polymery a vyvíjíme taky polymerní elektroniku. A ještě důležité je říct, že jsme taky vůbec největší školící pracoviště studentů doktorských studijních programů v oblasti makromolekulární chemie. Spolupracujeme s různými univerzitami a prosím vás, kdyby se tu nacházel někdo, nebo vy jste znali někoho, kdo chce z Bůh darma svůj mladý život ve vědě utratit, klidně ho pošlete nám, my mu pomůžeme. Tak. A teď, co teda dělám? Já jsem úplně, jako řekněme, jazykem toho současného protiplastového diskurzu, tak jsem vůbec největší Belzebub, protože já vyvíjím, vyrábím a zkoumám přesně tohleto. To jsou mikroplasty, že jo? Mikročástice, polymerní mikročástice a já se je snažím připravit proto, aby mohly fungovat dobře v lékařské diagnostice a v biotechnologických procesech. Tak. A teď už teda pomalu k tématu dnešní přednášky a začněme se zabývat tím, jestli musí vůbec být plastový odpad největším strašákem současného světa. Jsme zvyklí vídat jako takovýhle strašlivý fotky, všude se povalujou prostě hrůzy, že to je to, jako krásně to jde do moře, že tam to prostě zahubí tu velrybu, nebo prostě tam jako ten mořský koník plave na uchošťovodu. Že jo, tak co s tím, a teď že jo, samozřejmě mediální, jak si svět to uchopuje, že jo, takže zemi zaplavují miliardy PET lahví ročně, recyklace selhává. Jo, jako, když se na to podíváte, tak tato hromada asi jako k té recyklaci vlastně vůbec jako nedošla, že jo, čili jako ta ani nemohla selhat. Že jo. Tak tady, používání plastových lahví je pro zemi stejně nebezpečné jako klimatické změny. Jo. A je, smutná pravda o plastech. Tohle je zrovna typický příklad, jako tohle byl přesně důvod, kdy jsem si říkal, OK, tak a teďka na pódium, babič, protože tady se i kolegové z vědy jako poměrně mýlí. Oni v tomhletom článku straší bisfenolu S, jo, bisfenolu A, není možné se vyhnout, je všude, prosím vás, není. Jo. Jako v dnešní době prostě v komoditních plastech žádný bisfenoly nejsou, nemůžete je potkat. Jenom v polykarbonátech a ty jsou prakticky jenom součástí nějakých technických řešení, takže ne, prostě to, co přichází do styku s jídlem, to, co vy si můžete běžně koupit, tak bisfenol A prostě neobsahuje. To je prostě zásadní chyba. Tak a samozřejmě prostě po jaksi mediálním strašení vždycky přichází nějaká akce a poměrně snadné řešení. Takže Evropská komise chce zakázat plastové nádoby, plastové tyčinky, plastová brčka. Všimněte si, 28. května 2018 jo, přichází akce a už v červnu, prostě se to v červenci teda, se to jaksi rozšířilo dál mimo Evropskou unii, radikální islamisté chrání planetu, zakázali plastové pytlíky. Jestli při této zprávě jsem si myslel, že zákazy nic neřeší, tady jsem musel rezignovat. Protože tady jim to funguje bezvadně. Máte plastovou tašku, upadne vám hlava. Super. Řešení skvělý. Tak, další, jo, jako nástup. Další řešení, teda bioplasty jsou stále rozvíjející skupina, možná nás spasí, anebo taky možná ne. A lidová tvořivost, jako tu já miluju, ta zasáhla, tak abychom jako nepoužívali plastový brčka, tak tady tato organizace tak vymyslela tenhle ten systém, jo, jako doveze vám přes půl planety teda brčko z bambusu, k tomu vám dá polyamidovou štětku, celý to zabalí ještě do pytlíku a tváříme se ekologicky. Výborný, prosím vás, je ten popisek, jo, tady, že léto neskončilo, za chvilku nás opustí i to babi, s podzimem si venku rádi dopřejeme čaj, svařák nebo grok. Ano, pijeme je většinou z hrnečků, ale jsou i tací, kteří brčko potřebují a nebo tak pijí rádi. A aby si on brčko nespálili pusu, nově zařazujeme do nabídky brčka bambusová. Líbí se mi ta víra v té lidské schopnosti, že můžeme pít horký čaj. Jo? Tak, to tak zhruba na úvod, proč tato přednáška. Takže teď bychom měli začít dělat, nebo já bych měl začít dělat to, co jsem vám slíbil, to znamená vysvětlovat jednotlivý pojmy týhletý mediální bouře. Takže začneme tím, co je to plast? Tak prosím vás, plast je směs. Plast je směs polymeru a přísad. Pokud někdo straší tím, že plasty tady se budou rozkládat 10 000 let, tak hnedka se musíme ptát, jak to ten člověk ví, protože první plasty se objevily v roce 1907, čili my se syntetickými plasty máme zkušenost nějakých 110 let. Tak, plast samozřejmě není jeden, je jich mnoho.
A my je můžeme rozdělit podle různých kritérií do různých kategorií. Já to mám vždycky rád tak půl na půl, takže první kritérium je podle zpracovatelnosti. Je budeme třídit. A podle zpracovatelnosti rozdělíme na termoplasty a na reaktoplasty. Termoplasty lze opakovaně tvářet. Čili vytvořím výrobek, ten nějakým způsobem slouží a když si z něho další, tak ho stačí prostě přetvořit. Reaktoplasty, tam nějakou směs naliju do formy, pak udělám nějaký abrakadabraka, ono to stuhne, vytvoří se výrobek a ten jeho tvar prostě zůstane. A pokud bych ten tvar chtěl zrušit, tak musím leda zničit ten polymer, ze kterého se to vytvořilo. První případ, to známe, to jsou jako většinou ty komoditní plasty, které v různých podobách, ať už obaloviny nebo hračky kupujeme, takže je to polyetylen, polystyren, polypropylen, polyamidy, oblíkáme si, většinu z nich si taky oblíkáme. No a reaktoplasty, tak na těch spíme, to jsou polyuretanové pěny, nebo jezdíme v autě, polyuretanové pěny, fenolformaldehydové pryskyřice, to jsou ty různý bakelity a tak dál, čili to jsou, já nevím, různý takový knoflíky na rádích, dřív to takhle bylo, jsou to i nátěry, taky jo, reaktoplasty jsou často nátěry nebo nějaký povrchový úpravy. Epoxidy, jo, hodně, jako to znamená, jako vidíme tam, že aha, lepidla a tak dál. Tak, to je jedno hledisko, čili můžu opakovaně tvářet a nemůžu opakovaně tvářet. A další hledisko, který je poměrně zásadní pro jejich komerční život, tak je podle užití. Jo? A to jejich užití je taky velmi výrazně podmíněno celou cenou za kilogram. Takže ty nejlevnější, to jsou plasty komoditní, ty nám slouží, řekněme, k tomu úplně nejběžnějšímu, ne úplně chytrýmu zacházení s čímkoliv. Většinou jsou to obaloviny, tam řadíme polypropylen, v tom třeba najdete zabalený, já nevím, křupky nebo buryzony, polyetylen, to jsou normálně třeba takový ty jednorázový pytlíky na rohlíky v supráči, polyetylenu je několik druhů, vysokohustotní, nízkohustotní, polystyren, to jsou třeba, já nevím, kelímky od jogurtu, myslím, že firma Danone je používá, polystyren postupně mizí z té komoditní oblasti a často tam bývá zařazováno i PVC, polyvinyl chlorid. No, ten už v podstatě z té komoditní oblasti, já bych řekl, že se vzdaluje a přesouvá se do oblasti konstrukčních plastů a tam už jako nás nezajímá jako až tak ta cena, ale tam už jako hledíme na to, jestli nám za tu cenu náhodou ty plasty taky jako, nebo ty polymery, jestli nám nepřináší nějaký jako nový a užitečný technický řešení. Jo, takže tam najdeme polykarbonát, polyetylen tereftalát, polybutylen tereftalát, jo, z PETu, z PBT tu máme plavky, PBT to jsou ty chlorine resistant, jo, PET tak asi ABS, to akrylonitrilbutadien styrenový kaučuk, to jsou třeba nárazníky v autech, obaly na mobilní telefony, jo, ty plasty, ze kterých jsou, je to šasí toho telefonu, tak to je z ABS, polymetylmetakryláty, jsou tam i nátěrové hmoty, no a pak jsou tady polymery speciální a tady už nás vůbec nezajímá, kolik stojí. Prostě jsou nositeli tak unikátních vlastností, že se prostě po ceně vůbec neptáme a volíme je tehdy, volíme je proto, protože zkrátka a dobře tu vlastnost, kterou ten daný polymer nese, nebo ten plast nese, si nedokážeme opatřit jiným způsobem. Tak, a já jsem říkal, že plast je směs a že plast je směs polymeru a přísad. Takže teď bych měl vysvětlit, co je to ten polymer. No, prosím vás, my chemici, abychom si dobře rozuměli, tak my máme speciální organizaci, jmenuje se IUPAC, je to International Union for Pure and Applied Chemistry, čili Mezinárodní unie pro čistou a užitou chemii. A ta se stará o to, abychom si dobře rozuměli, aby se nám v chemii nic nepletlo. Třeba aby se nám nikdy nemohl poplést metanol a etanol. Jo? Tak když chceme cokoliv vědět, jdeme na stránku IUPACu a tam IUPAC říká. Tuhle tu definici každý polymerní chemik musí znát, když ho prostě vzbudíte o půlnoci, že, jak se říká, takže já to tady přečtu. Polymer je látka sestávající se z molekul jednoho nebo více druhů atomů nebo skupin spojených navzájem v tak velkém počtu, že řada fyzikálních a chemických vlastností této látky se nezmění přidáním nebo odebráním jedné nebo několika konstitučních jednotek. Definice je to krásná, my jsme na ně pyšní, protože ji dokonce stvořil i v její mezinárodní podobu stvořil profesor Kratochvíl, který je v současné době emeritním pracovníkem Ústavu makromolekulární chemie, ale jak vidíte sami, no, pamatuje se špatně. Přitom říká poměrně jednoduchou věc. To si teďka ukážeme. Tady paní na mě kouká. Tak paní, prosím vás, co teďka vidíte? Co to držím v ruce? Co to je? Špagát. Ne, podívejte se až na konec. Šňůrka. Jo, tkanička. A paní vidí tkaničku.
Tak. A teďka vemu nůžky. Tak. Paní, a co vidíte teď? Pořád kaničku. Paní pořád vidí kaničku. A prosím vás, tady ten kousek, tady ten, co jsem odstřihl, je to kanička? Krátká tkanička. Je to krátká tkanička. Zavážete boty? Ne. Ne, nezaváže. Aha, takže to není tkanička. Prosím vás, přesně to říká ta definice. Polymery jsou tak ohromně dlouhé molekuly, že jejich vlastnost, jejich chování se nezmění, když kousek odeberete nebo přidáte. Jo? Aha. Takže náš svět ode dneška se v podstatě chemicky rozděluje na dva. Na malé molekuly, tedy nízkomolekulární látky, a polymery, makromolekuly. Kdybyste chtěli posnídat jenom nízkomolekulárně, nepolymerně, no tak by vám, co by vám zbylo? Sádlo, voda, sůl a cukr. Všechno ostatní obsahuje bílkoviny a to jsou přírodní makromolekuly a nebo polymery. A zase polymery se vyskytují ve dvou základních rodinách a první jsou lineární polymery, ty si můžete představit jako špagety, prostě pořád žížaly, a nebo polymerní sítě. To si můžete představit třeba jako pletivo na plot. Jo? Prostě zkrátka dobře, kdybyste šli po jedné linii, tak narazíte na to, že se pevně spojuje s ostatními liniemi těch molekul. A protože ty polymery jako vypadají jinak než nízkomolekulární látky, třeba voda nebo cukr, no tak se samozřejmě i jinak chovají. A příroda to právě nedělá jen tak. Prostě vždycky, když něco jinak vypadá, tak se to jinak chová, protože je to výhodné. Něco to přináší. Takže teď bychom si měli tedy vyzkoušet, otestovat, jako jak ty materiály přírodní, jak se vlastně chovají. Testovat je můžeme mechanicky, protože se jedná o materiál, tak je budeme testovat mechanicky. A zase máme základní typy zkoušek. První je, že ty materiály můžeme namáhat tlakem, a druhý typ zkoušky je, že je můžeme namáhat tahem. A těmi dvě zkouškami zjistíme prakticky všechno, co o tom materiálu potřebujeme vidět. Tak já potřebuji teď jednoho asistenta. Kdo se hlásí? Tak, paní, pojďte třeba vy. Máte krásný úsměv. Prosím vás, jak se jmenujete? Máša. Jo, paní Máša, děkuji. Prosím potlesk. Děkuji. Tak. A to testování těch materiálů se odehrává v takovém zařízení, kterému se říká univerzální zkušební stroj, a jde o to, že ten materiál se prostě upne do dvou čelistí a ty čelisti buď proti sobě tlačí, anebo od sebe táhnou. Takže my si teďka vememe nízkomolekulární látku, tohle je tetraedr, může to představovat třeba základní konstituční jednotku oxidu křemičitýho. Jo? Vemete si do čelisti, to budou vaše ruce, uchopíte jeden atom a až řeknu teď, tak zatlačíte proti mně. Jo, a vy budete sledovat, co se děje. Tak, 3, 2, 1, teď, tlačte. Aha, vidíte, co se děje. Poměrně rychle dochází k přenosu, dochází k přenosu hybnosti a jedna čelist v podstatě vyvolá okamžitě pohyb té čelisti druhý, bez toho, aniž by se nějak výrazně ten krystal deformoval. Je to okamžité. Tak, a teďka prosím vás, uchopte a až řeknu, tak provedete pohyb. Prosím vás, Mášo, táhněte. Tak. Vy jste to rozbila. Děkuju. Vidíte, co se stalo. Prostě při jenom mírném překročení určité kritické vzdálenosti okamžitě došlo k destrukci materiálu. Jo? Napnuli se mezi atomové vazby a šířil se takzvaný katastrofický lom. Oproti tomu vezmeme si teď polymer. A takovým dobrým modelem pro polymerní molekulu je náhodné klubko. Prostě představte si dlouhýho hada, který se zkrátka dobře nějakým způsobem náhodně zamotá. To představuje tenhle ten smotek lana. Zajímavý je, že tady ty atomy nemají úplně pevné místo, jako v případě toho krystalu, ale skládají se do jakýchsi segmentů, které vůči sobě mají přirozeně nějakou polohu. Takže teďka prosím vás, začneme zase jednoosím tlakem. Já oddělám nůžky, abych si neprostřihl díru do ponožky. Tak, uchopte prosím jeden segment. Tak, a až řeknu teď, tak tlačte do materiálu proti mě. Takže tlačte, pořád tlačte. Ještě tak. Až teď, viděli jste? Až teď došlo teprve k přenosu momentu hybnosti paní Máši na mě.
ten segment, který držela, tak deformoval to klubko bez toho, aniž by se porušila ten materiál. A co se dělo vevnitř toho klubka? Bylo, že ty segmenty bez toho, aniž by se ten materiál porušil, tak měnili svoji vzájemnou polohu. Ale materiál zůstal ten samý, jo? Prostě dost to propružilo. Tak, teďka prosím uchopte segment, libovolný třeba jiný. Tak, třeba jiný. A až řeknu, tak zase zatáhnete, jo? Takže jedno osí tah prostý, prosím, táhněte. Táhněte, táhněte, táhněte. Super, až teď. Vidíte? Co se stalo? Opět segmenty vzájemně začaly po deformaci měnit svoji vzájemnou polohu, svoji vzájemnou konformaci. A až teprve, až se zaklesly ty zapleteniny toho klubka, tak teprve potom začalo docházet jako k elastický deformaci. Předtím viděli jste, že to teklo, jo? Že to jako vytekl ten řetěz. A až teprve se to zakleslo, tak teprve potom začal se přenášet ten moment hybnosti na mě. Děkuju. Tomuhle tomu jevu, děkuju vám, potlesk pro Mášu. Co jsme viděli? V případě deformace tohoto toho tělesa jsme viděli kombinaci dvou jevů. První byl tok, který je typický pro kapaliny. Popisuje ho jaká veličina? Viskozita. A až se začalo to klubko deformovat, tak to už se potom chovalo stejně jako pevné látky, to znamená elasticky. Takže slyšíme viskozita, elasticita, když to dáme dohromady, říkáme viskoelastické chování a prosím vás, to je velmi typické chování pro polymery a prosím vás, žádné jiné molekuly, žádné jiné látky se takto chovat neumí. Viskoelasticita je zároveň důvod, proč máme mezi sebou a i v sobě krásně měkoučko. Protože kdyby se naše svaly, naše klouby, naše kosti deformovaly pouze elasticky, čili pružně, tak bychom se jako dost jako rozbíjeli. A spousta těch vlastností by nebylo tak jako tak měkkých, tak plynulý. Takže ten pohyb by byl prostě takový nějaký strojový. A posuneme se dál. Tak, ty polymery, když si představíte jako dlouhý řetěz, tak vznikají tak, že vznikají spojováním malých, jo, to jsou C-čka, znáte ještě C-čka? Jo, znají, to je super, protože většinou já už slyším, že ne. Tak vznikají spojováním malých, jednoduchých molekul do řetězce za sebou. Jo? Třeba tady vidíte jedno tohleto C-čko, by bylo tohleto, to je molekula glukózy a když se to krásně takhle spojí do lajny, tak je to celulóza. A nebo taky škrob, záleží na typu těch spojení. Tak. A když se podíváte na ty C-čka, tak oni můžou mít různý tvar a můžou mít různou barvu. A to je pro mě jako nejkrásnější kouzlo ty polymerní chemie, protože každá ta barva, každý ten tvar toho C-čka může znamenat nějakou vlastnost, kterou přispívá ta základní jednotka stavební toho řetězce k vlastnosti celého toho polymeru. Takže když bych já náhodou uměl kombinovat tyhle ty vlastnosti tak, jak chci, tak to znamená, že si potom v podstatě můžu vystavit molekulu s vlastnostmi, který potřebuji. A přesně tohle příroda dělá, protože ona má k dispozici, třeba v případě nukleových kyselin, má k dispozici 4 druhy, jo, v případě DNA teda 4 druhy těch C-ček a v případě bílkovin asi 20 nebo 21, někdo dokonce říká, že 22. A s tímhletím omezeným portfoliem vystaví něco tak úžasného jako já nebo tak krásného jako tady paní. Jo. Takže vidíte, že prostě i s málem se dá dosáhnout řazením poměrně velká variabilita. Tak. Já jsem říkal, už jsem tady použil dva termíny, které tak jako vzájemně pletu, a to je makromolekula a polymer. Tak prosím vás, každý polymer je makromolekula, ale ne každou makromolekulu můžeme nazvat polymerem. Polymerem nazýváme ty makromolekuly, obrovské molekuly, které můžeme popsat slovně poměrně jednoduchým způsobem. Popisujeme je většinou tedy způsobem, že za předponu poly dáme něco z pravidla název výchozí jednotky. Takže jestliže polymerujeme etylen, vznikne nám polyetylen, jestliže propylen, tak vznikne polypropylen, styren, polystyren, a nebo můžeme kombinovat, jak jsem říkal, více molekul, takže třeba kombinací etylenglykolu kyseliny tereftalové vznikne polyetylen tereftalát, který zkracujeme PET, ale může to být i PES. Pro angličtináře PET je PES, že jo? Tak. A co znamená PES? PES je polyester, čili my můžeme polymery jako jednoduše pojmenovávat podle typu vazeb. Čili spojujeme-li je
pomocí esterové vazby, říkám jim polyestery, pokud je spojujeme podle pomocí amidových vazeb, říkáme jim polyamidy. Pokud vypadají jako olej, to znamená, že jsou hodně uhlíku za sebou a žádný jiný atom tam není, tak jim říkáme polyolefiny a tak dále. Abychom si s nima mohli hrát, s těmi polymerama, a vyrábět z ní plasty, tak je musíme napřed vyrobit ty polymery. A polymery vznikají speciálním typem reakce, kterým se říká polymerace. A polymerací zase máme dvě základní skupiny. První jsou stupňovité, druhé jsou řetězovité. Vždycky na začátku máme individuum, jednici. Ve stupňových těch polymerizacích, když to začne, tak jednice kombinuje s jednicí, protože tam nic jiný není, vznikne dvojice. Ale ta dvojice se může zkombinovat s jednicí a vznikne trojice, anebo může dvojice s dvojicí, vznikne čtveřice, když je tam čtveřice, může kombinovat s jednicí, vznikne pětice, pětice může kombinovat s dvojicí, vznikne sedmice a tak dál. A až to prostě se to vypotřebuje a hypoteticky máme jeden dlouhý řetěz. Čili řekli bychom, že to je taková obrovská valná hromada. Každý s každým a všichni se všema do jedné kule. Oproti tomu řetězové polymerace, tak tam vidíte jednice s jednicí a potom dvojice s jednicí a tak dále. Čili musím vytvořit nějakého aktivního individua, které je přitažlivé pro ty příchozí a postupně jednotka za jednotkou se vystavuje ten řetězec. Čili to bychom řekli, dostane se na každýho, ale musíte nějak jako přicházet jeden po druhém. Tak, jak to vypadá v reálu, si následně ukážem. Já potřebuji asi takových 12 dobrovolníků, takže pojďte sem, ať se to nezdržuje. Už jdete? Pojďte. Pojďte. Tady úplně nahoru. Tak. Znáte pravidlo českých rukou? Zlaté české ruce jsou zlaté právě proto, že se často velmi umně něčeho chytí. Z pravidla něčeho cizího. Takže já bych vás poprosil do každé ruky jeden. Tak, prosím, do každé ruky jeden. Do každé ruky jeden. Do každé ruky jeden, do každé ruky jeden, do každé ruky jeden, tak super, no, tak, ještě pojďte někdo, ještě je vás málo, ještě nějaký monomery bychom potřebovali. Tak, dostaneme se k tomu, že paní už deformovala, tady můžete třeba, pojďte vy třeba, tak. Aby, já musím to, jste rozpočítaný, já bych se nerad dostal do genderových problémů. Ještě mám pro jednoho monomera. Tak paní bude třeba. Tak. Tak, kdy může být látka úspěšným monomerem? Tehdy, když v sobě, jak si v té své vlastní molekule, protože monomer je molekula, má alespoň dvě vazebná místa, kterými se může vázat se svým sousedem. A v našem případě tyhle ty vazebná místa budou reprezentovat naše šikovné zlaté české ruce. Jak jsem říkal, zlatá česká ruka nevydrží nedržet. Jo, to znamená, furt v ní musí něco být. Kdyby ale byla aktivní od začátku, tak to monomery dobrý nebudou, protože ty by, jako, než bychom s nima zvládli něco dělat, tak už by něco. Takže pro stupňovité polymerizace musí ta funkční skupina být nějakým způsobem trošku tak jako uspaná, inhibovaná, něco drží. Jo? To je ten balonek. Tak a teďka začneme polymerovat, takže teď se dostáváme k tomu, jak pracuju já, makromolekulární, to je polymerní chemik. Potřebuju reaktor. Reaktorem je tenhle ten prostor. Potřebuju monomery. U mě jsem vybral podle vlastností, nakombinoval jsem teda dva typy jednotek, muže a ženy, a sesypal jsem je do reakční nádoby, do chemického nebo polymerizačního reaktoru. Prosím vás, když tam přidám ty monomery, co se děje? No, takhle nestojí. Oni se hýbou. Vykonávají dva typy pohybu. První je translační, to znamená, že migrují po té nádobě, tak prosím, translavujte. A nezhoďte mě dolů, jo. A druhý pohyb, který ty molekuly vykonávají, je pohyb vibrační. Zhruba tento. Takže prosím, zkuste si vibrační pohyb. Jo, to je dobře. Tak, teďka na chvíli přestanem. Tak,
Prosím vás, ten vibrační pohyb, jakkoliv vypadá směšně, je strašně důležitý. Protože podle intenzity vibračního pohybu, jako my můžeme přečíst tvar té molekuly. Každý skupiny se jako vibrují trochu jinak, takže pomocí speciální spektroskopie, který říkáme vibrační spektroskopie, postaru infračervená spektroskopie, tak my můžeme zjistit, jaký charakteristické skupiny v té molekule jsou a tím můžeme taky zjistit, jako často, jaká ta molekula vlastně je. Tak. Co může dělat vlastně chemik s těma molekulama? No, v zásadě nic moc. Může je míchat, tak to jsme namíchali. A teďka jako může podrobovat tu reakční směs ještě tlaku a nebo teplotě. A tak nějak jako víceméně, no, případně nějakému záření. A to je tak jako všechno. Že jo? Takže a zajímavý je, že ta teplota je taková, že se pohybuje tím, že se zvětšuje, nebo zrychluje se ten translační pohyb a zvyšuje se ten vibrační. Takže chemik pomáhá ty reakci tak, že ji ohřívá. To znamená, že zvyšuje oba pohyby. Tak, prosím vás, takže já řeknu, že reakce začíná, tak já budu zahřívat, takže vy budete zrychlovat svoje vibrování a svoje translování a až řeknu, jakože už polymerujem, tak vy pustíte jako libovolný počet míčků, ale v tu chvíli ta ruka šátralka se potřebuje, protože je to zlatá česká ruka, potřebuje se něco chytit, takže hledá svého partnera. Jo? Takže když uvidíte volnou ruku, hned se jí chmatnete a budete na mě dávat pozor, protože já budu zastavovat tu reakci a budu analyzovat produkt. Takže translaujeme, vibrujeme, tak, ohříváme, to znamená, že prostě ruce se nám už dostávají do kritických vibrací, kdy neudrží míček a nastává polymerace. Stop! Stop, stop! Aha, vy jste se chytil potom. Tak, vidíte, tady se nám aktivovala molekula, tady už máme dvojici, tady se nám to zacyklilo, což v podstatě zbržďuje polymerizace. Prosím vás, tyhle ty molekuly jsou taky důležitý, jo? Protože my zase nechceme, aby nám to běželo rychle. Čili molekulám, které nám zpožďují polymerizaci, my odborně říkáme retardéry. Tak. A vidíte, tady máme dvojici, tady jednici, tady už nám vznikla čtveřice, nebo dokonce jich tam pět, tak ne, šest už jich tam je, jo? Tady takhle už mají smyčku. Takže dokončíme polymerizaci, čili polymerujeme teď, pokračujem, tak. A nechte je tam. Nechte je tam. Tak, vidíte, co nám tady vzniklo. Tady se nám to zacyklilo, takže máme ten odpadní produkt, retardace, to je v pohodě, ale jinak tady máme v zásadě jeden, nebo dlouhej dva řetězce, jo, prostě to doběhlo, všechno se nám pospovalo dohromady. A vidíte, zůstalo po nich smetí. My tomu říkáme nízkomolekulární produkt. Tohle je strašně důležitý potom na konci té přednášky. To chci, abyste si pamatovali. Hele, chyť to. Tak. A chyť i druhej. Druhou rukou to chyť. Já jsem neříkal, že budeš držet. Jo, tak to chyť. Tak, chyti. Tak, super. Jo, tady, chyťte to taky tam. Ne, tak ještě jednou. Tady, šup. Ne, jo, vidíte, aha, ale dobře, co jsem dělal? Když nainvestuju energii k tomu, abych navracel ten nízkomolekulární produkt zpátky do polymeru, dostanu se do výchozího stavu. Obdržím výchozí monomery. Tak, teď zdegradujeme produkt, prosím vás, spustte se a zkusíme druhý typ polymerizace. Tam je potřeba, aby ty skupiny byly tak trošku ještě tiší nevyjádřené. Úplně nejlepší je, když je to násobná vazba. Násobnou vazbu budou reprezentovat takhle sepnuté ruce. A ne, míčky už ne, ty zahodíme. Klidně tam nechte, já se to potom nějak uklidním. Tak a máme velmi klidné molekuly se spojenými rukami. A opět tedy, jak si zopakujeme si schéma, musí dojít k nějaký aktivaci a bude to jedno po druhým. Takže translujeme, vibrujeme. A prosím vás, těchto řetězových polymerizací je celá řada. A takovou nejstarší metodou je, ta polymerizace musí nějak začít, nějak nastartovat a říká se iniciace. A takovou nejstarší polymerizací, nejstarší typem podle způsobu iniciace je polymerizace radikálová. Čili my potřebujeme nějaký radikál, který zahájí polymerizaci. Radikál vniká do polymerizační směsi, naprosto drastickým způsobem napadá první molekulu monomeru, tvrdě trhá její násobnou vazbu, vzniká ruka šátralka, která je velmi agresivní, velmi chtivá, to znamená napadá další monomer, vidíte, přesunulo se aktivní centrum o jednotku, ruka hledá svého partnera, vidíte, přirostla molekula o jednotku, a tak dál, a tak dál.
urychlíme to, spojíme se do jednoho řetězu. Tak, co se stalo? Já jsem nebyl monomer, ale iniciátor a přesto jsem se stal součástí toho polymeru. Tohle my využíváme, když chceme ten polymer nějakým způsobem funkcionalizovat. A vidíte, že... Já se teďka pustím zcela neradikálně. Vidíte, že tady už neodpadá žádný nízkomolekulární produkt. Čili já, kdybych chtěl ten řetězec natrhat, tak tady třeba slečnu, pardon, utrhnu. Vidíte, ona ale skončí takhle. Čili to znamená, aha, tady chemickým způsobem cesta návratu do původního stavu není. Ale mně se ještě líbí, tady pánové, tady tři, pojďte analyzovat, co nám to vzniklo. Prosím, tady třeba jsou holky a tady začínají kluci, jo? Když se nám to takhle střídá, jakože že mám takovýhle ohromnej úsek holek, tak my tomu říkáme, že to je blok. Tedy nikoli mentální, ale prostě jako blok, jako nějaký vlastnosti, nějaký typu těch monomerních jednotek. A tady máme pány. A mě ještě tady tyhle ty chlapy, ty se tady úžasně drží. Prosím vás, polymer, který je stvořený z jednoho stejného typu jednotek, tak ten nenazýváme homopolymer. Zatímco ty kombinace, ty nenazýváme heteropolymerem, ale kopolymerem. Zkrátka a dobře, když se vás tady jako takhle, pojďte, tady slečna je třeba jako nositelkou krásy, zatímco tady pán je silný a chytrý. Takže když to dáme dohromady, tak najednou jako vidíte, že oni nám tvoří vlastně ideální pár, že no a takhle je to úplně jako, gratuluju. Takže takhle je to vlastně stejně i s těma polymerama. To znamená, že já prostřednictvím monomeru můžu jako zanášet ty vlastnosti, které potřebuju. A když bych chtěl ten polymer zkrátit, to znamená nastříhat, musím ho prostě rozsekat jenom jako na tyhle ty volné ruce a vidíte sami, prostě vznikne úplně něco jiného, než bylo na začátku. Vážený polymere, děkuju vám, usaďte se. A je zpět k suchopáru, tohle bylo na chvilku. Je strašně důležité pro polymerního chemika nejenom vědět, z čeho ten polymer je poskládaný, ale taky jak je dlouhý. Proč? Protože když je dlouhý dostatečně, tak se může a on se taky projeví. Vliv zapletenin, to znamená, že to klubko, které tam plave, tak se do sebe může zacuchat. Tady mám směs různých polymerů, dostatečně dlouhý, který se zacuchají a vidí, a co to udělá? Když se to dostatečně promýšlí, třeba ve stříkovací mašině, tak to udělá to, že kdekoliv to já držím, tak vidíte, že v zásadě deformuju celý ten objekt. Zatímco, když přijde zub času a ohlodá to, tak se ty řetězce zkrátí pod kritickou úroveň, kdy nám ten produkt už nedrží. To znamená, říkáme, že zdegradoval. Prosím vás, každý polymer po tom, co ho vyrobíme, rychleji či pomaleji, ale stále degraduje. A jednoho dne krásného všechny polymery zdegradujou na nějaké svoje podjednotky, až se v podstatě ztratí. Já jsem taky říkal, že ty polymery můžou být sestavený z více jednotek a je dokonce hodně důležitý, jakým způsobem jsou ty jednotky řazený za sebe. Pokud je to náhodně, pak to znamená, že třeba kdybychom náhodně mixovali kluky a holky, tak to znamená, že ten polymer bude z půlky chlap a z půlky ženská. Zatímco, když uděláme ten blok kluci a potom holky, tak ten polymer se bude chovat na jedné části jako chlapy a na druhé části jako ženský. Bude to vypadat přesně takhle. Já nevím, jestli to vidíte, je to jedna šňůrka, je tam ta zelená, červená. A tohle je docela důležitý, na konci myslím, že se s tím potkáme. Tenhle ten řetězec, když se rozpouští volej a tenhle se rozpouští ve vodě, tak v případě, že máme fázový rozhraní, že třeba nahoře je volej, dole je voda, tak se to prostě seřadí přesně takhle. A pomůže to snížit mezifázový napětí mezi vodou a olejem, čili funguje to jako emulgátor. No. Ženský znají z kosmetiky. Bez toho byste moderní kosmetiku nesestavili. Zase ty dibloky můžou být polymerní, můžou být přírodní nebo syntetický. Můžeme mít i tribloky. Tady tohle je triblok A, B, C, ale může být i A, B, A. Jo? Že by tam byla prostě zelená, červená, zelená. To by tak asi stačilo. A
Ještě abychom to shrnuli, protože chemie to jsou, vzorce přece jenom trošku jsou, tak já teďka zrekapituluji to, co jsme si tady zatančili, čili tohle to je ta stupňová polymerizace. Vidíte tady, jako každý ten monomer má dvě skupiny. Tomuhle tomu klidně říkejme levé ruce a tohle pravé ruce. No, máme skupinu jenom levorukých a jenom pravorukých a můžou se kombinovat a vidíte, že tady vzniká ta vazba. V tomto případě se jedná o vazbu amidovou, takže vzniká polyamid a odpadá nám nízkomolekulární produkt. To jsou ty míčky, jo? A tu vodu, když vrátím zpátky, tak tu rozbiju na tuhle ten způsob. Tohleto takhle vznikl tak, nylon. A to vymyslel pan Carothers. A o to Wichterle ten si říkal, no jo, a nemohli by to být tak, že každý vlastně by měl, každá molekula by měla jednu pravou a jednu levou ruku? No, jako jo. A ono to fungovalo a byl z toho silon. Jo, ale prakticky to bylo to samé. Akorát, že vlastnost má to bylo mnohem lepší, protože Wichterle dosáhnul mnohem delších molekulových vah než pan Carothers. Tak. A ty řetězové polymerizace, tak to jsem říkal, adice na dvojnou vazbu, to jsou ty sepnuté ruce. Tady vidíte, přichází ten radikál, který to štípne a takhle se to posouvá jednotku po jednotce, tak jak jste to viděli. Tak, no a samozřejmě, já tady frajeřím, ale kde pak? Nejlepší polymerní chemik je příroda. A umí to rychle, umí to naprosto bezpečně dobře. To znamená, že ona na místo, kde chce mít určitou monomerní jednotku, taky tam přesně dostane. Dělá to různými způsoby dokonce, jako nejenom, že ona si naskládá ty monomerní jednotky tak, jak potřebuje, ale dokonce ten polymer potom dokáže sestavit i do nějaké sekundární struktury. V tomto případě jsou to celulózové jako vlákna. Ty vlákna potom ještě sesnová do fibrily a fibrila potom dělá jako to nějaký takový to dřevní vlákno nebo dřevní hmotu. A to celé potom je ještě sestavený do takových, já nevím, ligninů a celulózy a různý jako buněční scény a tak dále. Čili to znamená, že prostě ona umí z jednoho typu materiálu udělat i hierarchizovanou strukturu. A biopolymery, a to si prosím pamatujte taky dokonce, tak biopolymery jsou makromolekuly, které jsou vyprodukované živým organismem a zahrnujeme tam i bílkoviny, i nukleové kyseliny a polysacharidy. Prosím vás, tohle to určitě znáte, to je DNA. Je to jediná, zatím nám dosud známá molekula, teda pokud ještě RNA, beru to jako jedna, který jsou schopný přenášet informace. Čili aha, polymery jsou taky molekuly, které můžou přenášet informace. A i tímhle se, jako my polymerní chemici, zabýváme. Chceme udělat, a celkem kolegům v Austrálii to jde, že postupným řazením, záměrným těch jednotek, jako vytváříme polymerní paměť. Jo? Tak. A dokonce příroda umí udělat i to, že v jednom typu řetězců se střídá flexibilní doména a tvrdá doména. A když se to takhle natáhne, tak to potom jako krásně zaklesne deformací a celý se to zpevní. Víte, kde byste to našli? Kdo to dělá? Takový hnusák. Je to pavučí vlákno. Jo? Takhle vypadá pavučí vlákno. Tak tohle to neumíme, kdybychom se zbláznili. A ten pavuk, ten to prostě dokonce, jo, jako my do toho jdeme hlavou a pavuk to tam zadkem jako vyfoukne poměrně jako rychle a naprosto precizně a my na to koukáme, protože tohohle toho schopní opravdu nejsme. Tak, a já jsem dostal, takže víme, co jsou polymery. Jo? A dostáváme se k tomu, že teda vyrábíme plasty. Plast jsem říkal, že je směs a co do toho polymeru přidáváme? Přidáváme tam plniva, ty nahrazují část objemu polymeru v materiálu, to můžou být vápenec, saze, titanová bělouba, piliny, kovové prášky a tak dále. Buď chceme dodat nějakou mechanickou vlastnost, kterou ten polymer neumí, anebo ho chceme zlevnit. Jo? To třeba dělá ten vápenec, že prostě nahradíme část toho polymeru, aby to bylo levnější. Protože nás vůbec nezajímá, kolik stojí ten kopec, jo? Který si odtěžíme za varákem. A aditiva, tak ty dodávají nebo zlepšují jako další vlastnosti. Takže já jsem říkal, že po výrobě ty polymery degradují hned. Jako jo, a pořád, neustále. A takže potřebujeme ten řetězec nějak zastabilizovat. Takže to jsou antioxidanty, UV stabilizátory proti světlu, antacida, ty blokují kyselost, inhibitory kovů, protože občas jako něco někam přišroubujeme šroubem, že jo, nebo tam zůstanou ty kovy z polymerizace, protože i kovy můžou být iniciátory.
potom jako ony ty polymery jsou taky hořlavý, jo, to čili jako některé konstrukční vlastnosti, kdyby jsme, já nevím, třeba v autě, jo, kdyby všechno bylo tak jako neinhibovaný, tak ono kdyby to chytlo, tak to vyhoří prostě ještě rychleji, než to vyhoří teď, takže retardory hoření. Zpracovatelská aditiva, my potřebujeme, aby ten polymer taky prošel dobře strojem, jo, čili tam se dávají různý mýdla, nadouvadla, změkčovadla. Je taky potřeba, aby jsme to měli hezký, čili přidáváme barviva, pigmenty nebo leštidla, optický zjasňovače a nebo dokonce elektrotechnická aditiva, protože když si rozeberete počítač, je tam tištěný spoj. Že ten tištěný spoj je na polymeru, jo? To znamená, že prostě i potřebujeme jednak, aby to líp izolovalo, nebo zase, aby to líp vedlo. Čili i k tomu máme aditiva, který jako to vylepšujou. Dělá se to prostě v takovýchhle poměrně náročných, drahých strojích, tady jsou příšerný tlaky, jako teploty z pravidla kolem 200-300 stupňů a tady se sype nějaký ten primární polymer, nasypou se tam ty aditiva, postupně se to smísí, až tady prostě z toho vylízá taková struna, to si můžete představit úplně stejně jako mlýnek na maso, prostě naseká se to na granulát a ten granulát se potom pošle do nějaký vstřikovací linky, ze kterého se teda vyfoukne nebo vystříkne nebo vylisuje. Finální výrobek. Tak, k čemu jsou ty plasty užiteční? Neděláme to jenom tak. No, polymery jsou nositeli unikátních mechanických vlastností. Já jsem mluvil o té viskoelasticitě. A ty výhodné mechanické vlastnosti jako z pravidla dodávají při nízké hustotě materiálu. To znamená, že jsou nejlehčí. Oni jsou, většina z nich je dokonce jako lehčí než voda, jo? To znamená pod jedna. Oproti tomu ocel ta má třeba hustotu 6, jo? Čili jako jsou 6x lehčí. A přitom tu mechanickou pevnost jako zajistí v podstatě stejnou jako některý druhý ocely. Jo? Takže prostě šetříme hmotnost. Jo? A vysoká laditelnost různých vlastností pomocí polymerací, zpracování a směsování při použití jednoho typu výchozí látky. Jo. To jste viděli sami, jo? Čili jako, jak jsme tady polymerovali. Čili můžu kombinovat monomery, můžu nastavovat molekulovou délku toho polymeru a můžu ještě dodávat jako různý ty příměsy, kterými ty vlastnosti nějakým způsobem jako dál vytáhnou do požadované intenzity. Tak, největší přínos, jo? A všechno, co má nějaký přínosy, má i rizika. Takže pojďme je trošku ještě chválit. Polymery usnadňují oběhové hospodářství, no, protože jako kvalitnější obal než z plastu jako těžko můžeme vytvořit. Když si představíte, on není nasákavý, jo, ten plast, jako je bariéra, to znamená, když na něho naprší, nedostane se ta voda, pokud není porušený, nedostane se na výrobek. Jo? Jako udržíme pod ním jako atmosféru, takže když si koupíte šunku, která je napuštěná, prostě jako v tom, zatavená v tom obalu v dusíku, tak to znamená, že musíte prodávat ten den, ale můžete ji prodávat klidně týden, protože ta atmosféra ochrání kvalitu toho produktu. Čili snižuju taky spotřebu energie CO2 a pokud jako šetřím nebo chovám se stejně, no, tak to znamená, že vlastně těch zvířat taky umře méně. Prostě to znamená, že v té potravinové zásobovatelnosti já vlastně, řekněme, zvyšuju využitelnost těch potravin. Jo? Máme menší odpad. Protože se mi toho méně zkazí na pultě. Tak, a když se podíváte, tohle je hodně zajímavý. Říká se, že třeba OK, prostě všude jsou petky, takže nahraďme je vratnýma lahvema. No, jenomže. 1000 lahví petových, jako když si vezmeme půl litrový, tak jako na ty potřebujeme, na jejich jeden životní cyklus potřebujeme 3000 megajoulů, ale na sklo 1000 lahví půl litrových, tak potřebujeme 8000 megajoulů. Jo? Čili se podíváte, jeden cyklus skla jako je jako 2,5x vlastně energeticky náročnější než toho petu. A pytlíky, jo, tady jako ty mikrotenové pytlíky na rohlíky, tak když se podíváte, 1000 pytlíků, jo, jako potřebuje na svůj životní cyklus 139 megajoulů a papír 5,5x tolik, jo. Takže ono to nebude tak jednoduchý. Jo? Vidíte prostě to, co bychom řekli, OK, je to vratný, tady je to rozložitelný, bude to jako automaticky lepší. No nemusí to být pravda. A jak jsem říkal, ty obaly prodlužují životnost toho výrobku. Jo? Jako můžeme ho prostě přepravovat na delší cestu, můžeme jich přepravovat víc pohromadě za daleko jaksi vyzývavějších podmínek, než by bylo třeba možný přepravovat papírový obaly. A dokonce jako nám umožňují polymery, jako speciálně ty inženýrské nebo ty speciální, tak jaksi nachází aplikaci i v realizacích pro získávání obnovitelné energie. Bez nich by to vůbec nešlo. To znamená separační membrány, polymerní elektrolyty, jo? Dneska lipolka, baterka, tam máte lithium polymerovou vlastně nálož vevnitř, fotokonverzní prvky, jo? Dneska spousta vlastně těch solárních panelů v sobě obsahuje taky nějaký druhý polymerů, který něco jako dělají. Jo? Filtry. Prostě dneska nevyfiltrujete vzduch bez toho, aniž byste tam měli nějakou polymerní membránu nebo nějakou polymerní textilní nuč. A
kde naprosto se bez nich neobejdeme, tak jsou lékařské aplikace. Představte si, jako my dneska brojíme proti jednorázovým plastům. Běžte do ordinace a odneste doktorovi jednorázový plasty pryč. Tak jsme skončili, jsme dohráli. Prostě jako infuzní sety, injekční stříkačky, šicí materiál, roušky, jo, to všechno to jsou prostě jako jednorázový polymerní materiály, bez kterých prostě my bychom nemohli realizovat medicínu tak, jak ji dneska realizujeme. A samozřejmě mají rizika. To znamená, že vyžadují správné zacházení. Jo, prostě jako sebelepší technologie nezlepší moji blbost. Jo. Takže já, když jsem blbej, tak můžu mít jako cokoliv, jak sebechytřejší telefon, ale furt budu blbej. Mohou dobře fungovat jenom v kvalitní infrastruktuře. To znamená, že pokud já, jako vidíte to sami, jako když jste třeba na dovolený v nějakých jižních státech, jo, prostě proč my nemáme kolem sebe binec? Protože máme koš, máme organizaci, která to jako odveze, jo? Přijede prostě ten vůz, sebere to. Máme potom recyklační linku, máme spalovnu, čili tam to všechno skončí. Jo? Takže a pokud tu infrastrukturu nemám, no tak pak to zůstane někde pohozený a je to problém. Jsou hořlaví, jak jsem říkal, čili s tím se musíme nějakým prát. No a to, co jsem už říkal, jo, jako prostě tak jako všechno, jo, když se s tím zachází blbě, tak to je jedině zviditelní naši hloupost, nešetrnost, sobectví, habižnost a bezohlednost. Jo. Čili jako, pokud se budeme chovat furt stejně, tak s těma polymerama, když kolem sebe budeme dělat binec, tak to navíc bude ještě líp vidět. Jo. Tak, jak nám a našemu životnímu prostředí plasty jako vlastně škodí? Jo? Že škodlivost jako to čteme všude. No, takže jsou tady rizika, které plynou z nevhodného používání a aplikací. Jo? Zkrátka dobře, jako když tu věc používám špatně, nemůže mi dobře sloužit. To znamená, že používám polymery třeba tam, kde se to moc jako nehodí. Jo? Nebo jiným způsobem, než bylo určeno. Tak, pokud jsou odloženy, pohozeny v životním prostředí, tak představují především sterickou nebo prostorovou bariéru. Oni prostě někde jsou, zabírají místo, tam jízdí, překážejí a představují určitou past pro živočichy. Tím, že tam vlezou, nebo že prostě zaujmou nějaký místo v jejich trávicím traktu, nebo prostě se někde na ně přilepejí, nebo a tak dál. Plastové výrobky v průběhu degradace, to znamená toho stárnutí, to zkracování řetězců, fragmentují a mohou se dále různými cestami rozšiřovat do prostředí. Typicky prostě to vítr může rozfoukat, jo, když to někde jako leží. Tak. A to, co je potenciální škodlivinou, tak jsou ony jako vyslovované mikroplasty. V současné době je tento fenomén popsán. Prostě jako ty mikroplasty tady jsou. Nevyskytlo se to, prosím vás, teď. My to jenom teď vidíme, protože máme už tolik elektronových mikroskopů, že se můžeme dívat jako v zásadě na libovolné věci. Takže jsme se podívali i na životní prostředí a tam jsme našli prostě ty mikroplasty. Ale byly tam v zásadě od začátku a v podstatě i s jinýma dalšíma mikročásticema, jako jsou pilový zrna, fragmenty různých hornin. Jo, mimochodem, teďka, když se podíváte, tak v Praze prostě na autech je žlutý povlak. Víte, co to je? Není to pil, je to písek ze Sahary a z Gobi. Jo. Takže to dost jako soutěží s těma mikroplastama taky. Tak. Mohou představovat a v některé v určité fázi rozkladu taky živnou půdu pro mikroorganismy a tím mohou měnit a taky mění lokální mikrobiom. Jo. Tak třeba jako speciálně ty bioplasty na bázi polyde-L-laktidu, tak ty chutnají speciálním kmenům, který se jmenují Saccharotrix zkrátka dobře jsou to mikroorganismy, které tím zpracováváním toho polylaktidu tak produkují tak silný antibiotika jako třeba vancomycin. Jo. Takže prostě jako pokud vám někdo řekne, že to je super kompost, tak já nevím. No. Prostě sypte si na pole vancomycin. Tak. A pokud jsou odloženy do životního prostředí, tak oni se rozkládají postupně jako na metan, uvolňují taky metan, že jo, vedle CO2. Mimochodem, když to vlastně spálíte, ten plast, tak on vám prakticky vyhoří naprosto jako bezezbytkově na oxid uhličitý. Ale když ho necháte někde hnít, tak prostě zhruba polovina, přesně teda asi 45%, bude metan a ten zbytek bude CO2. Jo. A ještě k tomu se budou různýma deštěma tak vypírat jako výluhy, které můžou být více či méně nebezpečné a jsou dlouho uvolňovány do životního prostředí. Takže tady jaksi, jako potom v závěrech to bude, prostě zkrátka dobře, jako ty plasty jsou technologie, vznikly technologickým procesem a prostě já si tak jako myslím, že by taky technologickým procesem měly skončit.
jako do přírody prostě nepatří. No a když jsou teda tak špatný, co jsme si řekli, tak jako můžeme je plně nahradit? No nemůžeme. Já jsem říkal, že máme prostě plasty, který, nebo polymery, který, a hlavně ty speciální, který prostě nemají racionální alternativu. Dodávají nějakou optickou vlastnost. To znamená, že jsou třeba propustnější než sklo opticky, jo? Nebo prostě různý pryže, nebo lékařský materiál, zkrátka dobře, který, bez kterých se prostě jako při současném způsobu života neobejdeme. Prostě náhradu nemají. Taky latexy, nátěry. Jo? Jako, je na jednu stranu se říká, jak je to neekologické, ale představte si, kdybyste nenatírali ocelové konstrukce, tak prostě tu energii, kterou jste jako investovali do toho, do výroby té oceli, tak prošustrujete tím, že to neochráníte a ono vám to zrezivý. A musíte to vyrábět znovu. To znamená zase odtěžit nějaký kopec, prostě zase to jako přijít vykopat uhlí, že, udělat litinu, udělat ocel, spotřebovat spoustu energie a tak dále. A tohle to ty latexy nátěry prostě jako prodloužej tu životnost, jako až třeba já nevím, stonásobně, jo. Takže jako bez toho bychom nechtěli být. No a speciálně v obalech, jo, tam je to hodně kritizovaný, že prostě nadužíváme obaly. No tak jako tady tato organizace spočítala, že kdybychom teda řekli OK, tak plasty v obalech používat nebudem a budem používat jiný materiály, tak se to počítali. Hmotnost alternativních obalů by narostla skoro 4x. Emise skleníkových plynů by vzrostly 2,7x. Zdá se vám to neuvěřitelný. Představte si, že byste místo petky měli sklo. Jo? To znamená, flaška je těžší, na její přerobení, přetavení spotřebujete daleko víc energie, protože to sklo tavíte při nějakých 12 nebo já nevím kolika, 15 stupních, jo? Místo 200 jako u petu. Jo? Spotřeba energie by narostla dvakrát, jo? Čili zase ten samý důvod. Objem odpadu by se zvýšil 1,5x. Jo? Takže aha, takže asi není úplně chytrý ty plasty jako vytlačit, jo? Ale je možná chytřejší s nima zacházet chytřejc. Tak. A proč nás to teda jako zlobí? Nebo jsou ty plasty takový problém? Tak, když se podíváme na Prahu a Českou republiku, tak celkem Česká republika vyprodukovala za rok 2016 skoro 26 megatun odpadu. A ten z toho odpadu je jenom řekněme 5%, jo? 4 megatuny. Čtvrtina. Tak je komunál. Jo? To, co vyhazujeme do těch kontejnerů před barákem nebo do košů, ten zbytek je průmyslový odpad. A tříděný odpad, tak toho je celkově teda jako v České republice 0,5 megatuny. Vidíte, papír, plasty, to je tak naroveň. A tohle to číslo je důležité, to si prosím vás taky zapamatujte. To znamená nějakých 130 kilotun ročně plastů, sklo 121. Tady mě zaujalo, když se podíváte, jak je na tom Praha, jo? Tak jako Praha má desetinu obyvatel, čili vidíte tady jenom jako desetinový poměry u těchto těch všech jako komodit až na papír. Vyhazujeme víc papíru. No, to jako neexistuje lepšího důkazu, že Praha je centrum české byrokracie. Jo? To je jasný. Tak, a co se s tím odpadem děje? Jo? Jako z těch 26 megatun celkově, to znamená komunál a průmyslový odpad, se skoro 22 megatun nějakým způsobem využije, 50% energeticky. Z komunálního odpadu se polovina skládkuje, a ten zbytek je tak zhruba jako zase 1:2, jo? Něco se spálí a víc se toho teda zrecykluje. Když se podíváte, jak se to vyvíjí, já nevím, možná ty vzadu to nevidí tak dobře, jak se to vyvíjí v čase, tak produkce odpadu celkem, tady máme reálně 28 megatun, 25, jo? Někde kolem roku 2008 a tady 2016 zase 25. Z toho krásně vyčtete, kdy nás jako potkala ekonomická krize. Když se nám daří hůř, odpadu máme méně. A potom ty jednotlivé složky toho komunálního odpadu taky jako jemně to teda fluktuuje, ale vidíte zase, že ty největší změny se odehrávají jako v úrovni toho průmyslového odpadu. A ty vytříděné složky tady, jako vidíte, že ty data existují jako celkem spolehlivý až zhruba od toho roku 2011 a jako tady vidíte, že papíru spotřebujeme prakticky furt stejně, plasty nám jako narůstají mírně, dá se říct, že skoro nenahrazují papír a ani nenahrazují sklo, a kovů je vytříděných poměrně málo, protože prostě nemáme pro komunální odpad, nemáme jako příslušní nádoby. A vidíte, že tady máme i nějaký procento jako vytříděného, teda rozložitelného odpadu a výrazně to převyšuje jako ten papír, jo? Nebo i to sklo. Tak.
A když se podíváte na jednu jako ještě zajímavou věc, tak tady máme čísla, které jako vyjadřují komunální odpad jako v kilogramech na obyvatele za rok. A vidíte zase, pokud jako ti, co to vidějí, že celkem dobře ta čísla jako kopírují jakýsi hospodářský s určitým zpožděním, jakýsi hospodářský teda v rozmach a následně pád. Je to dobře, nebo tak, jakým způsobem nastává vlastně to, že se nám nepovalují ty plasty na těch pobřežích, tak jak jsme to viděli v případě těch asijských zemí. No je to proto, protože máme organizaci, která se jmenuje Ecocom. Tady bych měl říct, že jako zatímco průmysl si funkci toho Ecocomu celkem chválí, tak jak si ty alternativní organizace, které přináší jako alternativní scénáře, typu, já nevím, různý ekologické organizace, nebo řekněme, já nevím, různý organizace zabývající se cirkulární ekonomikou, z nějakého důvodu ten Ecocom nemají rádi, já nevím proč. Prostě nedozvěděl jsem se to od nich. Funguje to tak, že prostě klienti, co jsou v tomto případě teda jako výrobci těch plastů, tak ty tam odvádějí povinně nějakou platbu do společní kasy a z toho se platí teda jednak edukace těch spotřebitelů, to znamená, že občas vám přistane nějaký leták, jak máte třídit odpad. Pak suverénně největší částka se dává obcím, který zajišťují teda zpětný odběr, zajištění sběrné sítě. Platí se z toho provoz dotřiďovacích linek a úprava odpadu a potom se taky platí nějaký prachy zpracovatelům, aby zpracovali ty vytříděné produkty a dělali z toho nový výrobky. Tenhle ten systém jako funguje bezvadně až sem. Problém nastává tady, že odbyt pro ty recyklované výrobky není úplně dobrý a jestli bude čas, jak já vám vysvětlím proč. Tak, už jsem říkal, vedle komunálního odpadu, to je ten směsný, to, co známe, teda, co vyhazujeme my, tak existuje daleko větší porce odpadu a to je odpad průmyslový. Dominujou jednoznačně odpady z motorového automobilového průmyslu a dominují odpady ze stavebnictví. Ale potom máme ještě speciální druh odpadu, který musíme tak jako tak pojednat naprosto speciálním způsobem a to je odpad nemocniční. To znamená, ten, kromě toho, že představuje rizika ze strany toho materiálu, tak ještě jako představuje velký rizika ze strany kontaminantů. A tohle to nám, jako já si myslím, že nám umožnilo jako civilizační vzestup, protože prostě to, co je kontaminovaný, tak v zásadě taky uvnitř toho plastového odbalu dobře hoří. Takže já to prostě pozbírám, seberu, odvezu to do spalovny, tam to zmizí prostě v ohni při vysoké teplotě a zkrátka dobře, ta infekčnost, ta nejproblematičtější vlastnost prostě záhy velmi rychle mizí. Já jsem, když jsem začal svoji pouť, tak jsem začal jako farmaceutický laborant v jedné lékárně na Moravě, v jedné nemocniční lékárně a tam jsem měl, jako jeden z mých pracovních úkolů, bylo mít NTS lahve. To byly NTS, byla Národní transfuzní stanice, do toho se dělali jako skleněné konzervy. No, bylo to strašné, protože vymejt takovou lahev bezpečně prostě potřebovalo spoustu louhu, spoustu detergentu a tak a spoustu vody. Jo? A jako bylo to strašné a ty plastové vaky zkrátka a dobře prostě umožnili mnohem jako lepší, jednodušší a levnější zachování a bezpečnější hlavně teda jako zacházení s lidskou krví. Jo. Tak, a takže tady na této úrovni, se děje primární třídění. To znamená, jakým způsobem já doma rozdělím ty suroviny rozlesu do kontejneru. Tak, dalším stupni, druhém, probíhá sekundární třídění, to znamená tady na této třídící lince se ten plastový odpad jako rozebere na jednotlivé složky. Zápěti si vysvětlíme, proč. Teď si ukážeme, jakým způsobem se to děje. No, to znamená, doma třídím, jednou za čas mám takový pytel, šupnu ho do kontejneru, přijede na třídící linku, stane se s ním dohle. Tak, tyhle ty pracovníci to rozeberou v zásadě podle toho, jakou máme v zádech infrastrukturu, jo, to znamená, co potom dále za to třídící linkou, tak to v zásadě rozeberou na čtyři hromady. Co byste z toho vytřídili jako první? Klidně pojďte někdo sem, jako se podívat, co to tady všechno je. Kdo chce přijít? Chce někdo přijít? Nejdřív petky. Nejdřív petky, super. Takže na jednu stranu jdou petky. Druhý, jo, a vysvětlíme si později. Druhá komodita, která se z toho vytřídí, tak jsou folie. Jo? Různě
I tohle se považuje za folii, takže různě tvrdý folie. Tohle to úplně folie není, protože vidíte, aha, tam je kov. Čili to jde na tu čtvrtou hromadu, nevíme, co s tím. Jo, takže folie. Tohle to je polyetylen. Tohle to od těstovin polypropylen. Někdy, když ta linka má požadavek, tak dokonce třídí ty folie ještě právě na polyetylen polypropylen. No a další, co se z toho vytřiďuje, tak jsou tvrdý plasty. To znamená, tohle to na stejnou hromadu jdou hračky, teď je tady moc nevidím, jo. Tohle to je tvrdý plast, kelímek od jogurtu, polystyren, tady tyčka, tak. A pak zůstane ta zbylá hromada folie, se kterou si moc nevíme rady, a to většinou jde na spalovnu. Tak. S tím vytříděným polyetylen tereftalátem, ten se rozstřídí na další dvě podskupiny, bílá barevná. Hodí se to do flotační, rozseká se to, hodí se to do flotační linky a vznikne z toho něco jako PET flake. A ten PET flake se potom mechanicky přerobí na polymerní stříž. To máme třeba v silonu planá nad Lužnicí. Stříž, vlákno, téměř nekonečný. A z toho vlákna se potom vyrábí netkaný textilie. Dělají se z toho izolace, tepelný protihlukový do aut, do baráku. Vidíte, tohle to je z bílý, jo, čili taková trošku našedlá, a tohle to je z barevný. Ty barevné věci, stejně jako ze sklem, jo, je to problematický, prostě jediné, co s tou barvou můžu dělat, dobarvit na standardní černě. Tak, jinak tyhle ty netkané textilie byste našli ještě třeba v plenkových kalhotách. Jo? V Silonu mají certifikát na to, že to jsou drenážní vrstvy pro dámské potřeby, pro plenky dětské, pro inkontinenční pomůcky a tak dále. Čili jako i ten recyklát se hodí vlastně pro styk jako s různě více či méně otevřenými sliznicemi lidského těla. Jo? Takže jako když se s tím dobře zachází, dobře se to vytřídí, můžeme z toho mít poměrně velký užitek. Plastový folie, ty se znovu přerobí na folie a dělaly se z toho odnosové tašky, které jsme si zakázali, folie na pytle na odpad, a nebo takový, jestli jste někdy viděli, jak jede paleta, tak jsou to takový ty černý kargofolie, který ochraňují tu paletu, to zboží, který je v té paletě. Tvrdý plast, tam je to trošku horší. Kdybyste vzali ten tvrdý plast, rozstavili ho, zamíchali, vytlačili z něho produkt, uvidíte pod elektronovým mikroskopem tohle. Co tam vidíte? Vidíte tam dvě fáze. Tohle to je jedna, tohle to je druhá. Vidíte, že tohle to moc nedrží s tímhletím okolním. Jo? To znamená, aha, když bychom sledovali mechanické vlastnosti, tak tenhle ten blok je oslabený o to, že z něho vypadávají tyhle ty. A čili, aha, tak ten recyklát je vlastně horší, než byl ten mateřský produkt. No to je, prosím vás, vlastnost všech recyklát. Jo? Prostě nikdy z něho nedostanete, jako pokud ho budete jako přerábět tím mechanickým způsobem, nikdy z něho nedostanete tak kvalitní produkt o takových vlastnostech, jako bylo na začátku z panenského polymeru. Čili pokud mluvíme o recyklaci, tak speciálně u mechanický polymer musíme brát v potaz tohleto. Každý procesní zpracování polymeru vede k tomu, že se namáhá ta délka toho polymerního řetězce, jak jsem o tom mluvil na začátku. To znamená, když to prostě proháníte jako těma zvýšenýma teplotama, těma šnekama, zkracujete ty řetězce, až to prostě časem jako prostě těma cyklama zkrátíte na nějakou kritickou mez. U lahvového PETu tohle to můžete udělat jednou, dvakrát. Pak už je ta délka tak krátká, že prostě další mechanické zpracování není využitelný. A s tímhletím, jako u nás na ústavu, teda přišli chlapíci a řekli si, tak jako dá se s tím něco dělat? Dá. Když k tomu přidáme přísadu, vznikne tohleto, ono se to líp smísí. Vidíte, nikde se to neodlepuje. Jako, a dokonce uvnitř těch kapek tak jsou kapky tohodle. Ono je to akorát jako vybarvený speciálním kontrastní látkou, aby jsme to líp viděli pod mikroskopem, takže to černý je jenom prostě ta kontrastní látka. Ale zkrátka dobře, jako radovali jsme se velmi, protože aha, ono to drží. Jak jsme toho dosáhli?
Dosáhli jsme toho pomocí kompatibilizátoru. A ten kompatibilizátor nebylo nic jiného než diblok. To znamená holky, kluci. Holky se rozpouštěly v jednom polymeru, kluci se rozpouštěly v druhém, a když to takhle zalezlo do těch kapek, tak to začalo držet. Super. Jo, takže aha, máme cestu. A dá se to měřit? No dá. Takže tady jsme měřili rázovou hoževnatost a vidíte, tohle to je jakási směs, nekompatibilizovaná, kompatibilizovaná, vidíte, dostanu prostě jako ohromným způsobem zvýším jo, tu hodnotu z nějakých 10 na 80. Tady tohle je modelová, jako druhá modelová směs, zase vidíte, to vytáhnu a prostě jako z kontejneru, tak jak jsme to vybrali, tak vidíte, i ta reálná směs dosáhnu, podívejte, sedminásobného zlepšení tady té rázové houževnatosti. No, takže super, máme skvělý materiál, no jenom, že problém je, co s ním. Jo, jako ono, aha, takže jako když jsou tam různý barvy a tak dál, no tak dobarvím to na černou. A teďka, jo, jako říká se, mechanicky stejně je to horší než ten výchozí materiál. Jo. A jako je to škaredý, a nebo není to tak hezký, protože musí to být jedině černý. A ještě navíc jsem do toho nasypal jako poměrně chytrý molekuly, čili jsem to zdražil. Takže problémem mechanické recyklace je to, že většinou z toho dostanete dražší, ale o to horší produkt než na začátku. Jo? Čili tohle je jednoznačně limit cirkulární ekonomiky, pakliže se bavíme jenom o plastech. No. Čili, a jestli si vzpomenete, jak jsem ukazoval toho pavuka, toho ekokomu, tak tohle to je přesně ono. Jo? Jako, tady je důležitý, aby prostě nastoupili průmysloví magnáti, kteří budou schopni prostě vymyslet aplikace pro tohleto. No moc se s tím dělat jako nedá. Jo? Čili jako jedno z úspěšných komerčních řešení je, že se z toho dělají přepravní palety, nebo že se z toho dělají nějaký geomateriály, to znamená různý dekly na kanalizaci nebo výstuže, prostě já nevím, k dálnicím a tak dál, a nebo se z toho dělá drenáž, jo? Nebo různý gabiony nebo něco takového. Jako dá se z toho v podstatě jako postavit i velký kolektor, do kterého se vejde chlap a životnost nějakých, já nevím, 40 jako let to mít bude. Jo? Jako, ale zase musí se to dostabilizovat a prostě pak je otázka, jestli by to nebylo levnější vyrobit jako z panenského polymeru. Jo? No, prostě tohle to ukáže si myslím, že čas. Tak, jaké jsou vůbec možnosti zacházení s plastovými výrobky na konci jejich životního cyklu? Jo? Tak tohle to, tyhle ty čísla zahrnují teda celosvětový koloběh plastů od roku 1950, to znamená, to jsou nějaký, řekněme, ten rozmach toho průmyslového užití až do roku 2015 a jsou už tam zakalkulovaný teda predikce do konce roku 2016. Takže my jsme primárně vyrobili jako 8 miliard, jako, nebo 8,5 miliard jako nějakých plastů. Z toho je zhruba čtvrtina stále v používání jako na místech, jako protože většina z toho jsou konstrukční plasty, čili je to někde v domech, v autech a tak dále. To průměrné zdržení na aplikačním místě je zhruba 10 let. Jo? Jako máme do toho, řekněme, půlroční obaloviny a já nevím, 30-letý okna třeba. Jo? A z toho jsme už polovinu, jako víc jak polovinu vyhodili. A tohle je strašně zajímavé. My jsme do životního prostředí uložili daleko větší část, než jsme spálili. To znamená, že jsme někde udělali nějaký hromady. A jako většina toho bohužel neskončilo na skládkách, ale odhozený. Čili aha, my jsme prostě prasátka. A jako, takže tady tato šipka, kdyby nám trochu narostla, no tak jo, toho spálení, no tak tady by to tak nebylo. A řeknete si, no tak proč to spalovat, recyklace? No jo, jenomže tady vidíte, že tady se nám to zacykluje. To znamená, aha, my jsme recyklovali zhruba jako 600 megatun a z toho 100 megatun se zdržuje jako v nějakém místě aplikace, ale ten zbytek jsme zase vyhodili, jo, nějakým způsobem. Čili co ta recyklace dělá? Ta recyklace ten problém neřeší. Ona jenom spožďuje, oddaluje ten okamžik, kdy musíme rozhodnout, jako jakým způsobem skončíme ten životní cyklus toho polymeru. A zase máme k dispozici jako v zásadě dvě možnosti, buď to teda vyhodíme, nebo tři. Buď to vyhodíme do životního prostředí, nebo to spálíme, anebo to přepracujeme. Jo? A jak jsem říkal, možnosti přepracování nebo recyklace jako jsou zase omezené. Máme v zásadě jako tři. Jo? Buď mechanicky, to znamená přelisujeme to tak, jak jste viděli, nebo chemicky, to znamená rozložíme to na menší fragmenty monomery. To můžeme udělat jenom pro ty stupňovitý polymery. Čili vzpomeňte si, to je taková ta valná hromada. Každý s každým, jo? Odpadává ten nízkomolekulární produkt. Čili pokud máme takový polymer, můžeme ho vrátit do výchozí stavu, do monomeru a znovu z něho vyrobit čistý, stejně kvalitní polymer. Ale důležitá je jedna věc. Ne, já to řeknu potom. A pak další,
jako věc je, že teda můžeme ještě potom všechny poli... A ještě se vrátím tady. Ty mechanické polymery mechanicky můžu přepracovat jenom polymery, ty termoplasty, ne ty termosety. Jo? Třeba polyesterový, teda poly... a teď mi to vypadlo. Kánoe je z čeho? Z epoxidu. Epoxidový pryskyřice, nátěry, prostě jako, který jako mají tu nepřepracovatelnou vlastnost, tak nemůžu prostě přerobit. Jo, čili je to omezené jenom pro termoplasty, to mechanické přepracování. Chemické přepracování k tomu je dostupné, jak jsem říkal, jenom ty stupňovitý, ne ty řetězovitý. A potom máme ještě pyrolýzu, kde můžeme teplem jako zhruba a zakontrolovaného přístupu vzduchu při 13 stupních ty plasty rozsekat na hadry a pak z toho vznikají jako jiný typy molekul než monomery a je to syntézní plyn, to znamená oxid uhličitý a vodík a to je jako výhodná surovina pro další chemické výroby. Jo? Čili, kdybych to ještě zhrnul jako z průmyslového hlediska, tak ta mechanická tam nám stačí zainvestovat jenom do těch technologií, do té strojařiny, ale tady už potřebuju zázemí poměrně dobře fungujícího chemického průmyslu a nejdůležitějším prvkem fungujícího chemického průmyslu je co? Chemik. No přesně tak, chemik. Jo. Takže prostě jako stoupají nám i nároky na vzdělání, na personál. Jo. A ten chemik musí mít ještě prostor pro toto dělat. Jo, taky. Což jako nevždy teda máme, jo. Protože management jako má pocit, že může manažovat i přírodní zákony. No. To mě vždycky fascinuje. Pyrolýza, jo, to samý. Prostě tady potřebujeme už ohromné linky. A díky tomu, že to je poměrně náročný, no tak je to efektivní až od určitého množství vždycky toho polymeru, co do toho vstupuje. Čili pokud bychom chtěli rozebírat třeba polyetylen tereftalát chemicky, no tak to je efektivní až od 150 kilotun ročně. Ale my jsme viděli, že máme zhruba 140 kilotun celkovýho netříděného plastového odpadu. Čili nám se tato ta linka nevyplatí. A taky, že jo, protože ona tady jako z dob komunismu tady byla, v Silonu nad Lužnicí, ale prostě nevyplatilo se to provozovat, takže v Silonu je teďka jenom to mechanické přepracování. Chemickou linku provozují Němci a tu pyrolýzu provozují Finové. Jo? Čili OK, jestli prostě my tyhle ty dva procesy chceme realizovat, tak potom jako budeme na ně výrazně doplácet. Jo? Ale OK, prostě pokud to chceme cyklovat, není jiná cesta. Jo? Čili prostě tyhle ty dvě. A možná se k tomu dostanu dál. A potom poslední, teda jako za využití tepla, je energetické využití, spalování. Tady nastal v roce 2008 problém, protože Evropská komise řekla, že prostě energetické využití není recyklace. A tím nastal problém. A já se ptám, jako proč? Protože když se podíváme na kalorickou hodnotu spalovaného materiálu, tak nejnižší kalorickou hodnotu ze všech plastů tak má PVC, a to je 25 megajoulů na tunu. To je hodnota hnědého uhlí. Všechny ostatní plasty mají zhruba dvojnásobnou, to znamená okolo 50. Takže my tím, že jsme si zakázali, nebo že jsme řekli, že spalování není OK, tak jsme dosáhli jedné neuvěřitelné věci. My na poli pěstujeme energetické plodiny, protože chceme jako cyklovat, chceme prostě být CO2 free. Pěstujeme plodiny, vozíme je do kotle a daleko výhřevnější materiál zakopáváme pod zem. Zdá se vám to chytrý? Moc ne. Proč ho zakopáváme pod zem? No, protože nemáme dostatečné kapacity na spalovna. Můžeme se vyhnout spalovnám? Podíváme se na ten graf. Jo? Prostě ano, můžeme recyklovat do určitý úrovně, ale prostě nutným partnerem recyklace prostě je stejně nakonec jako v nějaký chvíli spalovna. Protože nemáme jenom komunální odpad, ale máme i nebezpečný odpad. Máme nemocniční odpad, máme nebezpečný odpady z průmyslu a tak dále. Čili tam stejně nakonec tu spalovnu potřebujeme. Takže jestli potom do toho spalovacího procesu hodíme obrčkou nebo uchošťou víc nebo míň, nehraje dle mýho až takovou zásadní roli a je to rozhodně lepší z mýho pohledu to spálit, než to uložit do životního prostředí. Protože v té spalovně to prostě čistě vyhoří na oxid uhličitý. Většinou. Jo? Tak, co podmiňuje vlastně to ukládání na skládky? No, jako cena skládkování. Když se podíváte, tak ty Švédové, tak ty za tunu skládkování jako odpadu, tak si účtujou 155 euro, my 36. Energetické využití stojí zhruba 30 až 70 euro za tunu. Tu cenu dost ovlivňuje cena dopravy do toho centra. Čili jako to spalování se velmi dobře, si myslím, že se jako dá realizovat v takových megapolích, jako je Praha, Berlín a tak dále. Jako, a
nelze, podle mého mínění, nelze jako nařídit univerzální řešení pro celou Evropu. My jinak budeme řešit situaci v Hamburku a nutně jinak ji musíme řešit na malých řeckých ostrovech. Jo. Tam prostě zřizovat nějaký ohromný nákladný recyklační linky prostě nedává smysl. A jako tím vlastně důsledkem toho je, že když ty lidi to nemají kam vyhazovat, tak to prostě tam vznikají černý skládky a nakonec ten vítr to rozfoukává do moře. Tak, běžné mýty přeskočím, bioplast přeskočím, protože se blížíme ke konci, měl bych končit. Takže závěr první, co je dobré si pamatovat? Je dobré si pamatovat, že plasty jsou teda směsi polymerů a něčeho a že polymery jsou řetězcovité molekuly a buď jsou to lineární špagety, anebo jsou to sítě. Jo? Že jsou základem živých struktur i mnoha technických řešení. Bez polymeru se neobejde ani příroda. Jo? Čili my se to snažíme nějakým způsobem napodobit. Jsou pro nás důležitý, protože vykazují viskoelastické chování a proto máme kolem sebe a v sobě krásně měkoučko. To už jsem říkal. Vznikají speciálními postupy, kterým se říká polymerizace nebo kopolymerizace, to v případě, že máme jeden nebo více druhů monomerů a komonomerů. A vznikají řetězovitě, to znamená každý s každým, teda jeden po druhým, anebo stupňovitě, každý s každým, všichni se všema. Nestačí je znát jenom jménem, je důležitá i jejich molekulová délka, to znamená, jak jsou dlouhý, jak dlouhý jsou ty řetězce a dokonce i distribuce molekulových hmotností. Prostě v tom zpracovatelském průmyslu se dalekoliv zpracovávají molekuly, které jsou stejně dlouhý, než ty, které jsou krátký a dlouhý. Když si to, můžete si to zkusit doma, vezmete špagety, uvaříte, zatočíte s něma, točí se všechny stejně. Pak si udělejte druhý hrnec, kde si nalámete prostě kousky špaget a zatočíte a dáte tam i ty dlouhý. Zatočíte, který vypadnou první v tom víru, no ty malý. Jo. A tohle se přesně děje v těch zpracovatelských mašinách. Tak, je dobré myslet už při návrhu a vzniku výrobku na jeho konec. To znamená, že prostě já můžu pomoci jako dost tomu životnímu prostředí, když budu jako navrhovatel obalu nebo nějakého technického řešení přemýšlet, že to jednou musí někdo vyhodit. To znamená, dám tam míň druhu materiálu, udělám to nějakým způsobem chytřeji, aby se to třeba lépe rozemlilo a tak dále. To se tím myslí. Tak, závěr druhý. A co můžeme my teda dělat, abychom tomu celému nějak pomohli, aby nás ty plasty nezavalily? No tak musíme především intelektuálně a finančně investovat do odpadového hospodářství. Pokud nebudeme mít odpovídající infrastrukturu odpadovou, tak těžko s tím něco uděláme. A ta infrastruktura musí být funkční jak na státní, tak i na komunální úrovni a s dobrou veřejnou kontrolou. Nás teďka dost brzdějí zákony třeba taky. Jo. Takže komunální úrovni, prosím vás, když se odehrajou komunální volby, jo, tak jsou dvě organizace, kde ty nově zvolení politici jako nalezou jako červotoč do dřevěný nohy. Jo? Je to dopravní podnik a technické služby. Proč? No protože prostě to zacházení s tím odpadem je biznis jako hrom. Jo? Takže proto je dobrý je veřejně kontrolovat. Furt se jich ptát, co s tím děláte? Jako provozujete mi dobře spalovnu? Kam jdou ty prachy? Vracíte to zpátky? Zlepšujete infrastrukturu? Školíte lidi? Tak je taky, co můžeme udělat jako my, vy asi ne, ale my určitě jo, tak jako zamýšlet se nad vývojem nových typů plastů. Jo. Vytvořit legislativní rámec pro používání bioplastů, v tom je strašný binec. A ten bioplast jako rozhodně neznamená, že je produkovaný nějakým organismem nebo že je z přírodních surovin. Bioplast může být klidně syntetický, je v tom strašný zmatek a to dost komplikuje taky jako některé řešení. A jako asi bychom měli současně hledat alternativu k plastovým obalům, ale jako nutno říct, že teď momentálně asi tu alternativu úplně nemáme. Spolupracovat můžeme taky jako občani, to znamená, že jako měli bychom být střídmí. Jo? Prostě spoustu věcí vyhazujeme. Vyhazujeme spoustu jídla, vyhazujeme spoustu jiných věcí, často spoustu věcí kupujeme zbytečně. Čili zamysleme se každý nad tím, jestli to, co kupujeme, opravdu potřebujeme a spotřebujeme. A měli bychom třídit už od prvotní úrovně. To znamená, měli bychom zase vzdělávat jako sami sebe, svoje jako potomky. Měli bychom správně asi bychom měli teda korigovat i tu spotřebu, o tom už jsem mluvil. Příprava a výběr odborníků na příslušné pozice. Jo? Jako pokud bude nějakou recyklační linku prostě jako řídit a rozhodovat o ní ekonoma, nebude mít k dispozici inženýra na plasty, tak to já myslím, že to nikdy nedopadne a nedopadá to dobře. Jo? Stejně tak, jako když rozhoduje někdo o podobě těch zákonů. Jo? Tam prostě jako některé ty normy prostě jednoznačně nesou to, že
u jejich zrodu jako nestál polymerní chemik. A mě třeba v tomto případě děsí právě zrovna ta směrnice Evropské komise. Zjednodušení konstrukce výrobku, o tom už jsem mluvil, na materiálové úrovni, to znamená, aby to bylo to nejjednodušší. Přizpůsobovat výrobky stavu infrastruktury v místě dodání, to znamená, jako já, když vím, že třeba dodávám nějaký jako výrobek do, já nevím, nějakého východní Asie, kde prostě nemají ani spalovnu nic, jo, a jenom to jako někde pohazují, měl bych se zamyslet nad tím, jakým způsobem ho zabalím. V tuhle tu chvíli je asi lepší fakt použít ten papír, než ten plást nebo něco jako cokoliv složitějšího. Prostě zkrátka a dobře, to obalový inženýrství se naštěstí jako obor rozvíjí a slava na zdar výletu a měli bychom do toho připravovat další lidi. Tak. A zejména tedy, jako my, jako nepohazovat odpad a využívat systém sběru. A jako když jdete do přírody, tak co si tam nesete, tak si odneste domů. Jo. Jako, a využívejte co nejlíp tu infrastrukturu. Já třeba jako znám jako kamarády, který mají chalupy za Prahou a tam prostě jako v zásadě funguje jenom skládkování, spalovnu nemají. Takže prostě speciálně plasty si vemu do pytle, dovezou to tady a vyhodí to tu. Protože tady je daleko větší pravděpodobnost, menší pravděpodobnost, že to skončí na skládce, než někde na té dědině. Tak. A ještě existuje jedna podmínka, která jako umožní fungovat jako celý tyhle ty infrastruktuře. Který druh odpadu byste řekli, že je nejhorší? Zkuste typy nějaký. Ne. Radioaktivní. Ne. Tenhle. Ne. Prosím vás, je to odpad válečný. My k tomu, abychom nedělali bordel, potřebujeme především mír. Jo? Jakkoliv to zní pateticky, tak tohle je, prosím vás, rozbombardovaná nemocnice v... Tak, teď vám to jméno neřeknu. Ne, tohle je v Iráku. Můj kamarád, ten pracuje jako komisař pro odpady v OSN a ten jako se byl podívat v Alepu a přišel úplně šokovaný, protože říká kamaráde, hele, tam to je neřešitelný. Tam leží 380 megatun válečního odpadu. Jo. Jako my vyprodukujeme ročně 25 megatun. Jo. Takže a v tom válečním odpadu je všechno. Tam je to, co jste říkali, biologické, jsou tam prostě kusy lidí, jsou tam kusy válečního materiálu, v té nemocnici jsou určitě radioaktivní materiály a tak dále. Jo. Čili skončím vážně, jako pokud chceme jako vyrábět ve svém blízkém okolí, jako environmentálně teda příznivý okolí, pamatujme na to, že ne každý silový řešení je ku prospěchu jako tohle tomu. Jsem na konci, musím poděkovat kolegům za pomoc. Paní Jiřina Hromádková dělala mikroskopické snímky, kolega Štef už dělal grafiku, kolegové Kruliš, Beneš, Kotek a profesor Fortelný se mnou konzultovali to, co jsem vám tady přednesl. Vám musím poděkovat za pozornost a kdyby se vám chtělo, přijďte se k nám někdy podívat na UMH. Děkuju vám. Děkuji. Ještě chvíli bych to vydržel. Prosím vás, máte dotaz? Máme chvilku na to zodpovědět? Ne, to zvládnu, ale tady paní. Já mám dotazy tři. První je, co s takovým znečištěným odpadem, jako je petka se zbytkem oleje, ať z minerálního nebo z potravinářského. Druhý dotaz, co se spalováním PVC, co s tím chlorem. A třetí dotaz, k biopolymérům, co tam dává impuls k replikaci. Jo. Tak začneme tím... To PVC třeba. Pojďme, PVC. Tak s tím chlorem. Tam je důležitý udržet, jo, zkrátka dobře, jako dohodněme se na tom, že PVC pohazovat někde není chytrý, jo, čili máme je v zásadě jenom spalovnu. A co s tím chlorem? Tam je důležitý udržet ten spalovací proces asi nad 1100 stupňů. Tím velmi omezíme tvorbu dioxinu, na to se asi ptáte. A jako když udržím ten spalovací proces jako vysoko, tak ty dioxiny se jako prakticky netvoří nebo tvoří málo a navíc dneska jako ty moderní spalovny jako už mají jako systémy různého stripování těch plynů v odběru a tak dále čištění. Čili když se podíváte na Český hydrometeorologický úřad, jako jaká je kvalita vzduchu, která vychází jako ze spalovny v Malešicích, tak se v zásadě dozvíte, že spalovna v Malešicích v Praze v podstatě funguje jako osvěžovna vzduchu. No. Tak... No ale ten chlor nezmizí, tak buď z něj vznikne
co já vím. On se většinou... Jako pokud z něho vznikne kyselina chlorovodíková, tak se prostě rozpustí a v zásadě funguje úplně stejně jako chloridy ze soli, když přejede tornádo přes moře. Nebo se nasorbuje na nějaký popílek, který se potom jako speciálním způsobem dál zpracovává. Ten další dotaz byl? Další dotaz byl znečištěné plasty třeba. Jo, ty prosím vás nepatří ty od těch olejů, ať jsou jakýkoliv, tak jako nepatřej do toho žlutého kontejneru. Jo. Patřej prostě do směsního odpadu. Většinou, když se jako lidi ptají, co mají vyhazovat, tak ono je to většinou na tom kontejneru napsáno. A nebo prostě se velmi rychle jako dopátráte webu jako té lokální organizace, která ten sběr zajišťuje. A tam většinou jako na jejich webových stránkách je to napsané. Ono se to trošku liší. Něco jiného jako je možné dělat v Praze, něco jiného je možné dělat jako ve Francovi Lhotě na Valašsku. Čili zkrátka dobře, to, co je znečištěný vodoleje, prostě nepatří jako do toho odpadu a patří to do komunálu a tady vás to speciálně v Praze, v Brně, v Liberci a v Plzni vás to trápit nemusí, protože tohleto všechno projde spalovnou komunálního odpadu. Čili tam to zmizí jako bez zbytku. A třetí? Třetí dotaz byl takový skoro až filozofický. Co dá impuls k replikaci u biopolymeru? Teda když máme DNA, co mu dá impuls, aby vytvářel RNA, pokud to nejsou enzymy, protože máme třeba virus, který se skládá jenom z RNA, no. A ten už je živý, ale to RNA, který vyrobím ve zkumavce, živý není. To se obávám, že na to odpověď nemám. Jako, jo, že k tomu jsme se ještě nedohrabali. Já ji hledám celý život. Jo, jako, jo, řekněme, že to je nějaká vis major, no, jako, nazývejme jakkoliv. Myslím, že k tomuhle tomu jsme se ještě nedobrali. K podstatě života, jako k životní síle, jako nemáme na to odpověď. Čili chemik to ještě neumí. Ježišmarja, chemik závistivě kouká na to, co ta příroda dělá. Co. Další dotaz. Prosím, pán tady. Já bych se ptal, jestli je to pravda, že se nemůže používat 6-molekulový teflon a jenom 4-molekulový a do budoucna 3-molekulový. Ježiš, to vůbec nevím, co znamená. Používá se do přípravku na úpravu kůže a údajně, že když bude 3-molekulový, tak už to nedokáže udržet, aby to bylo vodoodpudivý. Já se obávám, že možná se ptáte jako na počet florů, jako v těch substituentech. No, a to, že vlastně se už omezuje ten řetězec, ale když se zkrátí, tak už to potom nemá tu funkci. No, jako jo, jako prostě většinou, čím jako delší máte ten uhlíkový řetězec, tak ten je víc vodu odpudivý. Ale to je tak asi všechno, co bych tomu řekl. Ale teď je zakázaný ten 6 a už se smí používat jen 4 a do 2 let se bude... Ne, tohle myslím, že tak, tohle myslím, že tak úplně není, ale jako já nedokážu prostě přečíst jako v té vaší otázce detaily, které bych potřeboval k zodpovězení. No, omlouvám se. Ten přípravek, který je teď na trhu, tak to má, ale do 2 let se nebude... Hele, berte to taky tak, že jako spousta těchto těch věcí jako šířej firmy sami, aby prodali produkty nový. Tady to není ten příklad. No... Já jako o tomhle to fakt nic nevím, to se omlouvám, prostě nemůžu k tomu jako kvalifikovaně nic říct. Tady pán se hlásil druhý. Tak se chci zeptat, jestli teda plasty, co vyhazujeme z žlutýho, třeba od jogurtu, jestli vymývat nebo nevymývat. Jako úplně vyžadovaný to není, ale když to uděláte, tak jako velmi jako zvednete ekonomiku jako toho procesu. To znamená, on totiž jako ten sběr těch kontejnerů jako žlutých, tak tam táhne jako cena toho pet flakeu, protože to je v podstatě těch petových vloček, co tady jako běhali, protože to je v zásadě komodita. Ta cena jako běhá na burze, čili to je jako v pohodě. A potom ještě ty folie, to je taky komodita. No a když jako zvýšíte tu výživnost ekonomickou toho procesu, no tak ono se to jako líbu drží. Že jo? Takže když to vymejete, než to zaschne, no tak ta firma potom potřebuje míň vody, že jo, k tomu omytí, k tomu vyčištění. A čím vlastně čistší surovina to jako bude, tak tím jako to zpracování následný bude prostě jako jednodušší, bude levnější. Jo? Takže tolik jako odpověď. Oni to nevyžadují. Říkají, jako hlavně to tam aspoň vyhoďte. Jako, jo, to nejhorší. A když nevíte, kam to vyhodit, tak speciálně v Praze to klidně můžete hodit i do ty černé popelnice, protože to skončí v té spalovně a tam ten plast dobře poslouží jako energie ke spálení toho, co jako nehoří tak dobře. No. Takže, ale jako když budete někde jinde, kde to ve spalovně nekončí, tak tam si to teda rozmyslíte. No. Tady slečna byla, ano? Nebo paní? Kde bude to příště? To já nevím. Stačí to takhle? Já se omlouvám, tam byla slečna. Dáme přednost dámě. Zkusím
musím zakřičet, abyste mě slyšel. Křičte, krásně křičte. A co je acetát celuloze, ze kterého jsou cigaretové filtry, jestli to jako plast nebo není? V zásadě ano, jako označme to za plast, ale ocet, víme? Jo, tak to je kyselina octová a prostě tenhle ten camfor prostě jako navěsíte na ty pacičky té celulózy, protože ona má těch paciček několik, nemá jenom dvě. Tak jo, teď se drží toho souseda, tak prostě vy tam jako navěsíte kousek té octovky jako na to, čili je to upravená celulóza. Jo, prostě proto, aby to méně hořelo, že jo, aby to jako líp, já nevím co. Ale zkrátka dobře, je to takhle, kdybych to řekl, je to synteticky upravený biopolymer. Uspokojil jsem vaše... Chová se pak tady jako plast, to znamená, že příroda se s mě neporadí? Takhle. Vy jako zvýšíte tu nesmáčivost vodou, čili jako pro ty mikroorganismy, pro ty enzymy se to stává méně dostupné, ale jako záleží, v jakým prostředí ta příroda. Jo? Jakože v uvozovkách igelitovej, jako igelit prosím vás nepoužívejte, protože to už dávno neexistuje, jo? To je právě igelit, je PVC, produkovaný firmou IG Farben, ale jinak to, co nazýváme igelitem, tak je polyetylen. I ten polyetylen v přírodě časem zmizí, jo? Zdegraduje. Takže jde jenom o tom, jak rychle, čili ano, jako filtr prostě časem zmizí taky, ale problém je, že on se časem jako rozpadne na ty jednotlivý vlákinka, takže v podstatě funguje jako nejhorší jako plast. A prosím vás, proč vás zajímá jako ten filtr? Nehulte. Jako, ty ostatní, jo, ty mají... Tak jim prostě řekněte, ať nehulej, teď chcípnou, že jo. Prostě jestliže nejsou jako ohleduplní k sobě, tak těžko budou ohleduplní k životnímu prostředí. Mám ještě jednu otázku. Kam jsi vzal celofán? Jo, ten pořád je. Ale už se tolik nepoužívá. Ne. A co to je celofán? To je... Celofán je taky upravená celulóza. Upravená celulóza. Jo, jo, jo. Ale chová se jako plast. Já bych to takhle úplně neřekl, ale to si můžem klidně jako... Já vám budu věnovat speciálně jako soukromou hodinu. Můžu? Máte zajímavý dotazy, čili já bych jako jo? Já, že, ano, tady paní. Poslední. Já to bohužel přeskočila, to mě moc zajímalo ty bioplasty, já jsem před lety na tom sama pracovala a tak mě zajímá, vy teda vůbec tady žádný výzkum neděláte a jestli ta věda pokročila, my jsme zkoumali v laborce, jak se to rozkládá a jaký mikroby to jedli a tak. A tady v Čechách teda už žádný výzkum ne. Ale jako jo, jede, ale je otázka prostě po té využitelnosti, jo. Prostě ono jako za prvý, jako ne všechno je chytrý tím nahradit. Jo. Jako, takhle, prosím vás, co to je bioplast? Jo? Já se k tomu teda vrátím, byl jsem vyzvan, sami jste to chtěli, nestěžujte si. Ono to neto. Tak. Ale dobrý. Hele, co je bioplast? Jo? Jako bioplast není biopolymer. Jo? To znamená, jako nemusí obsahovat biopolymery. Bioplasty můžou být plasty vyráběné z obnovitelných zdrojů, ale plasty můžou jako podléhat biodegradaci a můžou kombinovat vlastně předchozí vlastnosti, to znamená být jako z obnovitelných zdrojů nebo podléhat biodegradaci, anebo teda obojí. Biodegradaci, že se prostě v té přírodě rozloží. No, ale jako víte, co je nejčastější vyráběný jako biodegradabilní plast? PET. Polyetylen tereftalát, protože ten etylen glykol je právě pochází jako z obnovitelného zdroje. Čili ono musíme být velice opatrný, co se tím bioplastem myslí, protože bioplasty můžou být buď nebiodegradovatelný, vyrobený z obnovitelných zdrojů, a to je PET pur polyamidy, nebo můžou být biodegradovatelné, vyrobené z obnovitelných zdrojů, to jsou jako třeba ty acetáty celulózy, a nebo můžou být biodegradovatelné, vyrobené z fosilních zdrojů. Ne, já vím, ale já jsem na to... Úplně tam spíš jde o to, že prostě jako ty aplikace nepřicházejí, jo? Jako my si můžeme udělat jako cokoliv, ale je otázka, jestli je to jako chytrý. A jako představa, že prostě jako když budu mít pytlík z bioplastu, že ho můžu jako Myrnix Tyrnix jako vyhazovat jako do lesa, no ta je prosím vás chybná, protože většina těch bioplastů, které jsou dneska jako produkovaný jako náhrada těch jakože fosilních nebo a tak dále, nebo těch konvenčních plastů, tak stejně většina z nich potřebuje být odvezena jako do speciálních průmyslových kompostáren. To znamená, jenom malá jako část toho je určená k tomu, abyste to zakopali doma na zahradě a tam to schnilo, jo. Čili prostě nakonec jako potřebujeme při nejmenším jako k zacházení s průmyslovými bioplasty, potřebujeme nakonec stejně jako nákladnou infrastrukturu, která se velmi blíží jako spalovně nebo recyklační lince. Stačí to takto?
naší konzultaci budou na příště při uplynu plastu. Tak. Děkujeme vám. Děkuju vám, že jste přišli.